Vážení diváci, vítám vás u pátého vydání magazínu Dvořákovy Prahy, tentokrát trochu netradičně z nádraží. Dvořák totiž miloval vlaky a byl schopen je pozorovat celé hodiny. Sledoval dodržování jízdních řádů a znal se osobně s některými strojvůdci. Také se zajímal o každý technický detail tehdy ještě parních lokomotiv. Dnes už poněkud jiným vlakem přijíždí do Prahy rozhlasový symfonický orchestr z Vídně. Vzhledem k onemocnění původně ohlášeného dirigenta Tugana Sokieva s nimi nastudoval program ve velmi krátkém termínu mladý izraelský dirigent Ariel Zuckerman. Má za sebou spolupráci například s Budapeštským festivalovým orchestrem a Kolínským nebo Mnichovským rozhlasem. Vítejte v Praze. Byl jste tady už někdy? Ano, byl jsem tu už několikrát. Ale v Rudolfinu jsem poprvé a moc se na koncert těším. A už jste to hrál? Ano, hrál jsem tu před lety s Pražskou komorní filharmonií. Na přípravu tohoto koncertu jste neměl moc času. Znal jste tedy repertoár koncertu už z dřívější doby? Ano, znal jsem ho. Ale legrační bylo, že jsem byl ve Francii na dovolené. A poslední den mi volali z agentury o tomto koncertě. A následující den jsem už zkoušel ve Vídni. Bylo to dost vzrušující a spontánní. Líbí se vám práce s vídeňským rozhlasovým orchestrem? Je to výborný orchestr, jsou velmi milí a profesionální. A solistka? Fantastická. Proč jste si pro dnešní večer vybrala Ravela? Ravelův koncert jsem chtěla hrát už dávno, ale teprve dnes to byla má premiéra. Budou vlastně dvě premiéry tohoto koncertu. Jedna tady v Praze a druhá v Brazílii, kde mám turné s orchestrem. Tam budu hrát Ravelův a Čajkovského koncert. Orchestr Mladých Evropské unie vznikl v roce 1978 a v současnosti je financován vládami všech členských zemí Evropské unie. Zakládajícím hudebním ředitelem byl slavný dirigent Claudio Abbado a od roku 2000 toto místo zastává Vladimír Aškenazy. Orchestr má ročně alespoň dvě koncertní turné a jeho hráči jsou vybíráni každý rok z více než 4000 kandidátů. Letos v něm hrají i dvě studentky z České republiky. Veroniko, jaké to je dostat se do tohoto orchestru? No je to každopádně 100% prestižní, strašně moc v podstatě důležitý pro mladí hudebníky. Akorát bohužel v České republice si to zatím ještě moc neuvědomili, takže i proto jsme to jenom dvě. A je to, člověk se musí hodně nadřít, protože je to vlastně jenom o partech, který samozřejmě máme, nám pošlou dopředu, ale jde o to tam zahrát absolutně 100%, čistě technicky všechno prostě na 100%, aby to bylo úžasný. A potom, jakože když přijde ten papír, že teda ano, dostala jste se jako člen orchestru, tak to prostě úplně ten pocit, jakože jo, ano, jsem tam, bomba. Kristýno, a jak ty se cítíš mezi tolika muzikanty, kamarády z celé Evropy? Tak je to určitě super z toho důvodu, že můžeme spolupracovat se světovými jménama, jako například pan Aškenazy, nebo jsme hráli s paní Natalie Gutman, čelistkou, která je slavná už několik let, nebo několik desítek let po celém světě jako skvělá čelistka. Takže z toho důvodu to je určitě úžasná zkušenost vidět tady ty velké jména přímo v akci. A hrajeme taky úžasný program a je to prostě paráda. Thank you.
Mr. Ashkenazi, pane Ashkenazi, pracujete rád s mladými lidmi? Ano, velice. Tenhle orchestr je úplně fantastický. Jsou tady nejvíc naradní studenti ze všech evropských konzervatoří a všichni pak hrají v těch nejlepších orchestrech. Můžete porovnat práci s profesionálním orchestrem a s orchestrem mladých? Jsou téměř na stejné úrovni. Potřebují možná jenom trochu zkušeností s orchestrálním repertoárem, ale jsou na té nejlepší možné úrovni, jakou si dovedete představit. Jejich svěžest a energie jsou neuvěřitelné. V příštím magazínu nás čekají koncerty amerického Emerson kvartetu, klavíristy Borise Berezovského a České filharmonie s italským dirigentem Massimo Zanettim. Těším se na vás opět 30. srpna ve 22 hodin na ČT2.